Vítám vás u druhého dílu na hru Age of Civilization 2 za keříky takzvaně. A dneska budeme bojovat. Asi se k ním nedostanu. Kdyby se trhal obraz, tak se to omlouvám, ale OBS-ko trošičku nespolupracuje. Nefunguje. Protože když dám snímání hry, tak to vypadá strašně moc nekvalitně. Ale když dám sdílení jenom obrazovky, tak to funguje, ale může tam být občas trhání obrazu. Doufám, že to tentokrát nebude. A jdeme se to pustit. Takže. Jo. Mám tady nechaný výzkum, ale 200 výzkumů, to je fakt hodně chudý, takže už nemůžeme migrovat, to je na hovno. Ale potřeboval bych zvyšovat tady jako. Ale jo, dám si výzkum a jdeme mezerníkovat. Uvidíme se za pár let. Oho, někdo už nám přišel, no co vy tady? Nevím, či to je území, ale hele. Vy chcete asi bojovat, jak vidím. Se jdeme připravit na souboj, A kolik tak můžou mít? Mají mít populace? No hele, moc vojska by mít nemuseli. Já zase udělám tolik vojska, že to nebude možné. Tak, tohle musí stačit. A vy umřete dneska. No jo. Nevím, jestli budou mít tolik vojáků. Tak asi prej ne. Těch 30 to bylo všechno. Tak jo, proč ne? Jdu se rovnou pustit do nějakého dalšího. Oni budou mít asi hodně vojska. Ale já to jdu zkusit, já nemám teďka jako co jiného dělat tady. Jako, úplně si myslím, že nebudou mít tolik vojska. A vypadá to, že ještě ani nemají. No jo, pojďte. A Amerika bude moje. No, tohle je trošičku blbý. Měli teda něco víc, než jsem si myslel, ale jestli to byli úplně všichni vojáci, kteří měli, tak jsem vyhrál. A samozřejmě už nemám vojáky, takže já si vezmu tady. Ale no tak, tak fajn. Já se vrátím pro vás. A ještě aspoň co nejvíc tady. Ale no tak. Já chci všechno. A tady rozpustím, nemá cenu teďka. Těch pár korun navíc, pár mincí se hodí. Protože já potřebuji také asimilovat a totálně na to nemám peníze. Kámo, do prdele. Ok, zase tolik moc nemají, ale já nemám peníze. Takže si vezmu půjčku. Sice vím, že to není úplně nejlepší věc, co bych teďka mohl udělat, ale já si můžu vzít jednu, já si ji vezmu hodně, těch půjček. Žádné pohyby vody, paráda. Ok, to je horší, než jsem čekával. Potřebujeme víc. Takže daně budu muset dát teďka trochu nahoru, no. Trochu hodně nahoru. Se mi nelíbí. Čeká, to není nikde ještě víc. No, já stejně nemám peníze, já nevím, co tady řeším. Oni nemůžou útočit, tam mají málo vojska. Já vím, že jste nešťastní lidé, ale klid. Tady se to vyřeší.
No, to nevypadá moc dobře. To se to vypadá velice špatně. Tohle z toho, no. To nedopadlo úplně nejlíp. Količka už stejně. Já jsem v mínusu, takže já musím počkat, tak oni nedobijou, no. No. To dopadlo hůř, než jsem čekal. Sakra. Já se vrátím. Je hajzlové jedni. No ale teď jako já budu muset splatit ty půjčky. Jo, jsem zase v plusu. Je čas. Se tím zmrdům krásně pomstit. Za to, co udělali. No jo. Pojďte vy hovada jedny. Hádám, že tady moc vojska nebudou mít. Oh shit. Mají malinko víc, než jsem si myslel. Útok! Do prdele. No, tak budeme kamarádi? Sakra. No, tak to mi půjčky momentálně nepomůžou. A do hajzlu. To byla ještě větší chyba. Oh, ani náhodou. Ne. Tak, a mám zpátky do provincii, haha. Ne, já počkám, oni vás dobijou. Tak, tohle. Tohle. Ještě do provincii, pojďte, ne, jo. Jo. Ne, do... Tak. No jako já už s nima můžu dát jenom mír teďka, no, tak to je paráda, aha. Jak se to nepřijali? O, do hajzlu. Neříkej, že tohle bude na ně stačit. Teď už budeme kamarádi? Nebo stále ne. Nádhera, vyšlo to. Tohle jsem fakt nečekal, že oni zadarmo proti tomuhle půjdou válčit. Nevím, jak tahle hra už ani upřímně funguje. Ale že jsem prostě jim dal za nula. Za nula oni přijmuli válku proti tomhle a zachránili mi život. Nečekal jsem to opravdu, nečekal jsem tohle, co tady se stane. No. Bylo to zajímavý, jak se mi povedlo. Takhle jako... Ještě jsem jako území nakonec získal, po tom, co jsem ho ztratil, ale... Teď...
se musím zpátky postavit na nohy. A já bych nejradši bojoval proti temu, ale oni mi zachránili život, takže bych neměl. Jo. Já jsem si mohl spíš šetřit na nějaké území, ale to je drahý jak svině, takže to nevím, když jakoby tady plus 171 za jedno kolo, no nevím, jako můžu zkusit tom ještě chvilku mezerníkovat a třeba se to něco zlevní, ale stejně ten čas na to nepřijde. Kolik, když jsem cenu kolonizace, o kolik se mi to sníží, jaká to je 42 098. No, o 300. To... No, nevím. Sorry, já nemůžu teďka i bojovat. Ale myslím, že chvilku bych ještě mohl mezerníkovat a třeba tam dát ještě ten další level výzkumu, ale tohle, co se stalo teďka, nevím, jak se mi tohle to povedlo takhle přežít. Ale jdu mezerníkovat. No hele, teďka bych mohl zkusit mezerníkovat a zkusit si potom koupit nějaké území, ale po 200 nevím, to asi moc nepůjde, našetřit přes 30 tisíc, někdy skoro 40, ale hele, já na to čas mám, jo, já na to čas mám, ale víte co, já jsem domezerníkoval až na kolonizování, no prostě na kolonizování tady tohle. 13. duben 1574. A můžu drobno mezeníkovat asi na další, protože... Nevím no. Co bych teď jiného mohl dělat? Tak a máme na další. Aha, to je taková nádhera tohle. No jo. Další je tady za 34 tisíc. Tak a dneska poslední kolonizované. Tak a dneska poslední území, které jsme se asi koupili a příště už všechny v okolí porazím, Keříkové zvítězí. To už se musí konečně povíst, ale já nechci prostě utečit na tyhle, oni mi zachránili život. Já, tak moc se mi to nechci dělat. Ale, pro tenhle ten díl to teda může být, pro tenhle ten díl to teda všechno, do příště připravím nějaké peníze, a možná bude mít i nakoupení ještě více území, to se ještě uvidí. A to by pro ten díl bylo všechno, pokud se vám teda to video líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr. A já se na vás těším příště a čau.